Tři lidi, já jsem Borstil, tohle je moje první a takové informační video. Pomáhá mi s ním tady, vedle mě sedí Varstyle a pomáhá mi s videem. Morto lidí, já jsem Parstyle. On mi pomáhá s mým prvním informačním videem. Budu natáčet videa z hry Quadcore a časem i vlogy. Budu většinou natáčet s hráčem Varstyle.cz, Ano, to jsem já. možná, to je on, možná s Monstrem 20 a možná ještě s takovým jedním hráčem, který ho neznáte. Eh, Tenhle Sura vedle mě, to je moje druhá postava, takže kdybyste mě viděli, tak chci, abyste věděli, že jsem to já. Můžete mi klidně psát, já budu jenom rád. A určitě mě možná už znáte, protože už tuhle hru hraju strašně dlouho. Hraju většinou za mého hlavního vara, takže už jste mě někdy viděli. A to je asi tak všechno, co bych vám chtěl říct. Já jenom, jestli k tomu můžu dodat, Borstil je takový strašně zajímavý, má vtipný videa, má vtipný hlášky, takže můžu doporučit tenhle kanál, budu ho mít, jestli znáte teda můj kanál, tak ho budu mít v doporučených videích, už jsem s ním i natáčel vlog a tak, takže tak a jenom co bych vám a já tak nějak chtěl říct, je to, že třeba Borstylovi nepište na to, že jestli s ním natočíte video nebo tak, protože prostě nenatočí. Když mu denně napíšou 3 lidi, jestli s ním natočí video, tak fakt ne, protože si to nedá zvládnout a je to takový potom na hovno celý a tak. Takže to je ode mě tak nějak všechno. Já nevím, jestli Borstyl k tomu chce něco říct, takže